Spy Hunter je hra na NES. A uvidíme, co budeme lovit teda. Sice z roku 87, ale už ty písmena vypadají propracovaně. Vypadá to teda černobíle. Ale. Lesknoucí se písmena, takový ten efekt, jak to projede. Někdo si s tím dal trošku práce. Tak co, odstartuju? A hele, auta ze zhora tentokrát. A nejmenuje se to auto? Ježišmarja, co to? To je nějaký splašený. Co to je, sakra? Ale tohle znám, ale to se nejmenuje Spy Hunter. A hele, ono to ještě střílí. Tak to neznám. A možná na automatech jsem hrál něco takovýhleho. To jak? Můžu to rozstřelit. Já nemůžu rozstřelit vlastní auto. Čím oni mě tady blokujou? Mám to na čas. A co tohle cizí auto? To taky? Jo, můžu. A trvá to díl? No tak konečně jsem ho předjel, ale teda jede to nějak šíleně rychle. Au. Já se můžu zabít i o cizí auto, že nabourám. To teda nevím. Já nepojedu úplně na plný pecky. Pojedu jenom tak normálně. No to mě zase předjedou, ale to nevadí, tady nejsou žádný. Čekat. Co to bylo? To byla kaluž. A líbí se mi, jak když vyjíždím z toho auta, jak on tam má vytažený ty nájezdy. Hele. Co to mělo znamená? On mě nasál a zase mě vypliv. Tenhle je betonovej. Ten nejde rozstřílet. A jak přidá hned parchant? Když přidám já. No tohle už jsem někde viděl. Že takhle jedu okolo té vody. Asi na hracích automatech. To je to nějaký splašený. A vypadá to dobře, ale je to nějaký hrozně splašený. Já jedu šikmo a střílet můžu stejně jenom dopředu. A kdybych věděl, jako co tady mám třeba dělat? Na druhou stranu je to vymakaný. Že když já rozstřelím zadek tomu autu, tak on má rozstřelený. No, má rozstřelený a pak vybouchne, ale. Limuzína. Jo, takhle. Ono je to jako zničí a oni pak dovybouchnou sami už. Takže do nich nemusím pořád střílet celou dobu. Dobře, takže já pojedu pomalu. Což není úplně nejlepší strategie na to, abych vyhrál asi. Ale rozhodně, když jedu rychle, jak je to dobrá strategie na to, abych umřel. Už mám jenom 100 času. Rozjedu to. No, jen co jsem se trošku rozjel, tak už ale nula času. A co se stane? Není to náhodou jenom nějaký závěrečný bonus potom. A co tady s tím mám dělat, když nejde rozbít? Schodí do rozdi. Taky způsob. Bliká mi skóre. Nevím, co to znamená. A žiju. Dostal jsem se dál. A je, tady jsou nějaký kamínky. Ty mě asi budou zabíjet. A zase tenhle ten betonovej, co je tohle? Ten mi něco dá? Ten by mi něco dal, do prčic game over. Tak proto mě nasál minule asi. Ono mi to něco dá? No takže dobře, takže já musím jít pomalu. Tenhle mě nenase už znova, ten už mě nechce. Já musím jít pomalu, říkám. To se rozjede jako blázen hned. Jo, pojď. Šoupnu tak. Tak, ježiš, kolik jich tady je. Teď to udělal od mě? To můžu jenom já. Sakra. Potřeba nějaký rakety. Čekat, já ho předjedu, tak. Teďka, když on po mně půjde. To je hajzl. Co s tím mám dělat?
Tak on se tam táhne jak smrad a když ho předjedu, tak začne machrovat. Tak, až mu ujedeš jinudy. Tak můžu přidat. Ne, nemůžu. A kdy já vlastně umřu, až mi dojde čas a zhebnu a vybouchnu. Co to? Vrtulník, co chceš? On mě bombarduje. Uf. Hele, tady je nasávač. Tak. A dostal jsem nějakou bombu. O. Nějaký smrady jsem pustil za sebe. Ještě. Tak pořádnej smrad. No, já už nemám. Zrovna jsem to chtěl hodit na toho obrněnýho, co to tam má za vrtáky. Já už nemám ale čas. To znamená, že umřu a je po mně asi, si myslím. On mě chce rozvrtat. Radši mu ujedu. Nějaká dlouhá rovina. To se mi nechce líbit. Ta motorka je nějaká výdržná. Hele, to je nějaký nový věci. Ne, nebourej to mě doprčit, tak. Jaký dvojitý. Co mi to dali? Raketu. No, tak jsem vystřelil pár raket, ale úplně k ničemu. To tady bombarduje. No, doprčic. No, takže jako opravdu, že mám jeden život. Počkat, tak já zkusím je teďka úplně na max. A jestli mě to zabije, až opravdu, když desetkrát umřu. Ale když mám čas, tak že mě to třeba nezabije ještě. No, tak teď budu mít 150 rodících aut. Nestihnu ani ujet. No, to se nedá jet na plný plyn. To mě hnedka všechno zabije, protože já... No počkat, tak když nebudu střílet, tak se o ně stejně zabiju, stejně se moc rychleji. Se nedá. No ale pořád žiju, no. Takže to je podle mě tím, že jakmile mi dojde čas, tak potom mám už jenom jeden život. A nemám si to nějak jako doplnit. Nebo dojet do nějakého cíle. A co s ním je? Tak, teď já mám smradový bomby. Protože to nemůžu hodit. Aha. Druhým tlačítkem. Jsem všechno vyházel. Ale mám nějaký S, nebo co tam blikalo. To byl asi ten smrad. A teďka to někam nabořím a je po mně. Jsem to říkal. Tak to nevím, jak tohle se má hrát teda. Podle mě to je nějaká konverze z automatu a úplně odflákla. A můžu jet jedině pomalu. Což teda na začátku nemusím, že jo. Na začátku je to zbytečný, protože tady můžu vesele umírat. Až mi dojde čas, tak pak musím jít strašně opatrně. Ale třeba musím někam dojet. A pak to přece nemůžu už do konce hry jet na jeden život. To vemu druhou stranou tentokrát. Ještě 500 času. Hele, černý. Vrták mě rozvrtal. To je něco černýho. Dej to sem. To jsem ještě neměl. Uá, volej. Ježiš. Pobleju to tady volejem. Tohle parchanta. Skočil do vody radši.
Ty on si vytáhl ty vrtáky během jízdy. Ne, tak tam je. No, to se nedá. Splašený, ještě to zkusím, ale myslím si, že to nemá smysl tohleto. A když pojedu pomalejš. Tak mě tenhle ten dojede, když mu chci ujet, tak to narvu do prvního nepřítele, který se tam objeví. A je po mně. Já musím přidat a nabourat do něj, protože jinak po mně odsune. Odpál, sakra. Střílet do nich nebudu. Já body nepotřebuji. Já bych rád dojel někam. Dokonce třeba prvního levelu, jestli to jde. A cucneme volej. Tak, trošku jsem je zalil. Co ty? Proč tam nemám nulu vlevo? Sakra. A teď už nesmím zebnout. To nebude jednoduchý. Červený stromy. Rychle mu ujedu, aby byl za obrazem. A už mě nemohu dojet. Jež. Vrták. Sakra. Do prčic. Hele, jak to, že mě to vyfluslo, když už nemám čas? Jak to, že žiju? Je to možný? Nevím, ale nezlobím se, teď jsem v nějakým lese. O, ty to jsem, jo, to už jsem měl, to byly ty rakety, jo, to stejně nechci. Vidíš, ono mě to dohání. Proč mě dohání bonusový auto? Je, vrtulník to ne. No tak. Aspoň bych se tam mohl trefit. Ježíš, já se tam stokrát netrefím. Zachraň mě před vrtulníkem, no konečně. Misile si mám. No nevím, k čemu to je, ta raketa. A ji vystřelím. Ono se nic nestane. Čemu to je, sakra? A to chvíli letí a hotovo. No, kvůli vrtákovi jsem zebnul. A teď jsem byl hrozně daleko. Tam asi nic dalšího nebude. Já to nechám chvíli běžet, jestli to náhodou neukáže něco. Protože tohle mi hlava nebere. A navíc, proč já jsem... Já už jsem ten čas neměl, umřel jsem a stejně jsem se narodil znova. Já tomu nerozumím. Tak ještě to potom zkusím. Nebudu vůbec umírat. Až mi dojde čas, tak jenom opravdu jednou poprvé umřu. Jestli opravdu umřu. A bude game over. No, koukám, že žádný demo tady ani nebude. Teď jsou prostě nějaký dvě postavy. Nikdo neřekne co, proč. No tak jako, že to má propracovaný... Efekt u toho nápisu, u názvu hry, to je hezký, ale to je asi tak všechno. Takže tady nic nebude. Já to můžu akorát odstartovat. Můžu zastavit. Co ta motorka, že nejde, jo, jde zabít? Vždycky tak nějak divně. No, asi pojedu jako na vejlet prostě. Malinku, klidně mě předjeďte, mě to jedno. Co tam no, konečně to vybíral ještě, to nevybral. Tak, co když tam takhle dojedu prostě, jenže oni tam přijdou ty vrtáci. To bude problém. Těch se už takhle nezbavím. No, teď mám takovou nějakou rychlost, že oni nevědějí vůbec, co se mnou. To ještě nikoho nenapadlo. Oni jsou vycvičený na to, že musí svištět za mnou. A teďka nevědějí.
No, ale teď už se tam neobjeví ani ten obrněnec. A já si v klidu dojedu až do konce hry. No, už mi došel čas. Vůbec mi to nevadí. Občas to zabliká to skóre. To mi zabliká, když někoho zabiju. A jako proč? Protože když někoho zabiju, tak ono se to zastaví. Takže já někoho zabiju a ono se mi zastaví skóre na tu chvíli, jo, místo aby mi to dalo skóre. Co to je za nesmysl? A když někoho nezabijím, tak se mi načítá. No, zatím mi to vychází, tak já si jedu na vejlet. Třeba mám zabíjet jenom zlý? Já zabijím... Nechci, abych ztratil tempo. Nechci, aby mě to nacuclo. Co ten tam zkouší? Tam nějak brzdí, nebo co tam dělá? Něco tam dělá. A je. Jdi pryč, jak se ho zbavím. Tady s ním nebudu lítat do konce. Já bych mu měl asi ujet. Au. No a je konec. Tak hezky mi to šlo, už jsem si myslel, že dojedu do konce hry. Ještě jednou to zkusím. Zase pojedu pomalu. Možná trošku rychlejš. Ale ne, tohle nechci předhánět. Tak. Jeď si pryč, tak já se přidám. On tam furt je, sakra, jak to, že nezmizí. Ale až tam přijede vrtulník, tak já mu budu muset ujet. To se nedá nic dělat. Ty parchante, jeden! Jak to? To je, protože já jsem jel rychlejš. No, už mi to nejde, počkat. Vypadněte všichni, co kdybych si šel takhle lesem? A Audi jsem jel nula. No, zlý lesy. Uhni, sakra. Tak, asi pojedu svým. Tak. Tady budu krásně zabíjet. Zabrzdil jsem to. Odejď, prosím tě. Nebo pojedu tak pomalu, že ani ten vrtulník nebude mít odvahu mě sledovat. Jenže já to rozjedu, abych mu ujel, že on narvu to do prvního nepřítele a je konec. Modrý stromy. Asi to teda vemu, no. Mám sl, smoke, zřejmě. Co když to hodím na to auto, co se stane? Jsem rozstřelil vodu, jo, nebo to rozjel ten motorkář. Ježíš, on chcípne, když jsem se tady na něj připravoval. Možná je prostě nemám zabíjet ty civilní auta. Že to zabiju, ono mi to zmrazí skóre. Ale pak se mi přičte dál a už je tady. Takže já musím... Tak. Jsem v bezpečí. Stačí ho zabrzdit možná. Jdi pryč s tím vrtulákem blbým. Žiju? Už je tady zase. Ten sakra, já nevím, jak se ho zbavit. Dělal díru do silnice. Možná těma raketama.
Takže my šli na vrtulník. A ježíš, vrták. Pošlu na něj smrad, to nefunguje. Já nevím, co s ním. Co to je? Billboard. Co to je? Co se mi to stalo? Podobně někdo narazil, nebo co? To nešlo to vyrovnat, nic s tím nešlo dělat. Smyk a do zdi. No já myslím, že by to stačilo. No. Podle mě je to nějaká odfláknutá konverze z hracích automatů nebo z něčeho jiného. Je tady žádný menu, nic tady není. Ale přitom tom, jako, mně to přijde, jako že to dali někomu. Tady máte hru, předělejte ji na něco. Tak oni ji předělali. Včetně těchto všech věcí, co to má umět. Ale už nikoho nezajímalo, jak se to hraje. Protože to nevypadá odflákle, ale vypadá to neoptimalizovaně, že to nikdo pořádně nehrál. Že to prostě, jo, jede tam auto, jo, udělá smyk, když já nevím co. Jsou tam speciální power-upy. Ale že se to nedá hrát, to už nikoho nezajímalo. Jenom to prostě předělali, nebo nevím, jak se tohle to má hrát. Což je teda škoda, protože grafiku to má pěknou. A mohla to být normálně hratelná hra, mohl jsem se někam dostat a něco dělat. Ale ty rakety třeba, co si seberu, tak ty vůbec nic nedělali. Já jsem čekal, že to poletí prostě za tím cílem. Nebo to, že to něco udělá. Ono jediné, co to udělalo, tak to, ta raketa tam chvíli letí rovně. Nebo vlastně vypadá to, že stojí na místě. A to je všechno. Pak bouchne sama. Možná na ten vrtulník, já jsem to na něj taky zkoušel házet, ale ona zase bouchne hrozně rychle, takže než to nějak našteluju, tak je potom. No. No, takže opravdu nevím teda. Jako vzhledově je dobrý, pěkný, plynulý docela, dokonce. Ale hratelnost mě je úplně nula. Tomu budu muset dát taky asi odpad, no, kvůli tomu. A přitom je takový pěkný, no. Škoda, no. Takže já vypínám, no. To jsem si moc nezahrál. Půjdu losovat další hru. To máme Spy Hunter. Tak tady odečtu posílení platform. A z čeho pak se bude hrát? To už je jasný, z čeho to bude. To bude zase NES. NES. NES třikrát. Tak nebude. Jsem čekal, že si to napraví reputaci nějakou další hrou lepší. A bude to PlayStation tentokrát. Takže z PlayStationu to bude. Něco, co doufám neznám, a nebo vlastně i co znám. Tam je to vlastně úplně jedno. To je vlastně jedno úplně všude. Tak. Co pak to bude? Ten sport na začátku, to mě trošku vyděsil. Sports Car GT. No jo. Jenže my víme, že na PlayStationu jedničce je nejlepší Gran Turismo. Takže tohle může být jedině horší. Budou nějaký auta, no. Ale to mě zajímá. Protože to by mohlo být něco trošku reálnějšího. Akorát, že to bude horší, no, určitě. A navíc jsem o tom nikdy neslyšel. No jinak tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si zvolit platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování.
A příště budu hrát na PlayStationu Sports Car GT. Sportovní auta. Já si nedokážu představit nic jiného než Gran Turismo. Takže nevím. No nevím, no prostě auta, závody aut, no. Ale jak to bude vypadat? Asi hůř. No a jelikož jsem o tom ani neslyšel, třeba takový Ridge Racer, o tom jsem slyšel, to jsem dokonce hrál demo. Případně možná i tady už jsem něco hrál takovýho, ale to nebylo přesně to, co jsem hrál na reálném PlayStationu. Tak to, a to je jako jiná úplně hra. Ale taky dobrá. Ale o tomhle jsem ani vůbec neslyšel, takže to bude asi o to horší. A nebo to bude nějaký zapadlej klenot. To by bylo super. Ale moc tomu šanci nedávám, takže spíš si myslím, že to bude něco takového, nějakého obskurního, skoro až bych řekl. Ale to se dozvíme příště. No.